Takže čau, tady Easy Killer a sakra, vítám vás u nového dílu ze hry, u prvního dílu Hexitu. Je to nová série s hráčem Lukyman, je to s Darkem. A hele, začali jsme video u velmi vzácné kytičky, kterou když rozbijete, tak vám to dá Hexical esenci a z toho se pak dělá, já vám to najdu, tohle jsou naše brnka, negivovali jsme si to. Ne vůbec. Ty možná. Z toho se dělá tenhle Hexical Diamond. A na to potřebujeme ty Hexical esence a Diamond. Ale toho a potom se dělá z tohoto Scale brnko. Vidíte? No vidíte? Dostanete takovýhle dvě Hexical esence, já si to rovnou hodím do jednoho z batohů, teďko nevím, v který mám ty Hexical esence. Tady jsou, už mám 4 Hexical esence. 4 Hexical esence, tady se omlouvám za ty Living Metal, ty bohužel nemám dia, zapomněl jsem si to doma. Bohužel Dark nevím, co dělá. Stlumil jsem mikrofon, nevím proč. OK, počkám. Jdeme se podívat do té studny, třeba tam něco pro... Jo, tady jsou čukobo, to jsem nezmínil, to je pták, na který můžete jezdit, ale musíte se ochočit. My nemáme ochočeného čukoba ani jeden. Tady se jdeme podívat teda, co to dělá tady dole. Co to je? Jo, tady je takhle, tady je gold. A co je pod tím goldem? Uhni Darku, co je pod tím goldem? Nic? Není nic pod tím goldem, no nevadí. Každopádně, jak se chceme dostat ven, když se tady mačkáme. Kde je ten žebřík? Jo takhle, my jsme někde úplně jinde. Počkej, kde to jsme? No. OK. Našli jsme past. Že jsme našli? Past. A v čem to je past? Že na to vytyčí láva. No dneska past, já už pluju nahoru. To je docela dost pěkná past. Ty si neměl podle mě kopat ten. No gold, no. Podle mě by nám to mělo dávat damage, ale já nevím. Tak. A vody. Já myslím, že by to nám nemělo dávat damage, ne? Nebo tam mám na tom skill brnku takový fire resistance. Tady nic. Tady je respiration maximum. Dívej, mám kamaráda, dívej. Mám kamaráda. Cože? Jo, tady je fire aura. Tak to jo. A kde seš? Tamhle. Že máš před sebou creepera. Chudák. A proč si stlumuješ ten mikrák? Jinak minulým, co jsme se snažili točit nějaký díl, tak to moc nevyšlo, jelikož jsme začínali jsme to zkoušeli od znova a moc nám to nešlo, zabíjeli nás dwarfové v tom. Dwarfové a láva v sotpse. Kdyby něco, tak hrajeme Hexit. To už jsme říkali na začátku, nevím proč to říkám, ale OK. Tady ty kytičky myslím nic nedávají. Ne, je to jenom Lotus. Ale tamhle ty kytičky nic nedávají. Jo, vidíte? Kde seš, Darku? Darku. Boha. No, jsem tady. No vidíš. Jdeme zpátky k té sopce, mě už to tady nebaví.
A to procházím, tady je ledový biom, tam bude nějaký pěkný hrad. Okay. Tak mě portni. A. Máš tady mnoho kosti, Slaví. Cože? Máš tady kosti. Na co? No dám ti nějaký siška. Tady. Víš, kolik jich je tady? 3 rovnou. A bosák. To jsem já. Co to máš za meč? Moonkin Sword. Ježiši, tady mám 12 FPS, jak rychle vypadneme. Protože tady máš 4 stromy a ty listky dělají bordel hrozný. Debilní ty. Už mi to vadí. To je sisel. Nebo bobr, nebo co to je? Bobr. Lizard. Zabij ho. To z něj padne schválně. Bordel. Lol, scale a small heart. Co to je small heart? Malý srdce. Díky, to jsem nevěděl. Hej, vidíš ten písek? Jo. Ale co to je tady? Beaver, to je co? To je sisal? Ne, bobr. Bobr. Zabijeme bobra, co z něj padne. Hele, fur pelt, scrap meat a další small heart. Já musím rychle od toho, tady další hexikal kytka. Kde? Tady. Neničí. Já tě nevidím. Ty jsi u té věže? Blízko. Ty už jsi ji zabil? Ne, kytku jsem zabil, pojď sem. Tady. Otoce. Ha. Takže je tu další velmi vzácná kytka. Co říkal Dark teda. Bum. Ano. Měl jsem ji nechat, já skladu esence. Já už jich mám 5. Bude za chvilku na další hexikal brnko. Teda hexikal brnko. Čeho se dá, co se ještě to? K čemu je ještě hexikaldia? Dělá se z toho Thief a Tribal brnko. Thief a tribal, jo. No takže si vykraftíme Thief. Já ho mám, ale nevadí. Ty já... Tady je to, tady je pláně. Že potřebujeme Red Bull, 1 hexikaldia, Leather, 2 Red Bull, 1 hexikaldia. Jo, takže potřebujeme zase 4 hexikaldia a tam ty věci to už se nějak najde. Potřebujeme 16 hexikal esencí. A máme... Ocel, že jsem viděl, se ztratil. A máme... Tady nic. Tady taky nic pro boha, kde jsou ty esence? Máme 5 esencí. Potřebujeme ještě 11 hexikal esencí. Počkejte, já to na chvilku skipnu. Nebo neskipnu, jako střihnu to. No, stříhneš, no. Jsme tu. Takže už jsou... Jsme se našli konečně. Jsme se našli takhle. Tak pojď za mnou, jdem. Tady vidíš tu horu? Hej, tady jsou další kytky. Hej jo, 1. Já je vemu, jo, ty kytky k sobě. 1. Tady je... Hele, další. Tady je další. Ještě jedna, hej. Lol. Tady. Lol, kolik jich je? To jsou 4, takže jich máme 9. Ještě potřebujeme 7. Ještě 7 těch. Tady by asi byl nějaké bohaté biom, nebo co? Jo no. Ještě potřebujeme jich 7. Co to vidí na mapě? Já tam vidím dungeon. Jeden tady, před náma. Ten zelený. Ne. Ten to je hrad. strom. To je strom. Hej, kde seš? Je tamhle. Ale škoda, že už tady nejsou těch... Hey ninja! Škoda, že jich tady není těch 7 dalších. Kde seš? Nahoře. Jsem se vyninjil. Tak mi taky něco pošli pro boha.
Nebo něčím, čím bych se mohl to. Hej, tak pojď. Hej, co to je? Ne, co to je? Zase ten skeleton debilní. Kde seš? Počkej, já zabijím zombíka toho s těma poušnama. Hele, co z něj padlo? Kreknoritový boty. No, Kde jsem? Já nevím, já se na tebe portnu. Bo Jo. ty mě portni k sobě. jo, čekej. To bylo úplně seklo, čekej, tak už. Nejsou tam u sebe nějaký kytky. U tebe? Já jsem šel, ještě nenašel. Škoda. Počkejte ještě chvilku, jo? Já to střihnu, já si jdu pro pití. Pod to. No, takže jsem tu. A... Kde seš? Tady seš. Hele, kytka. Jedna kytka. Zase jo. Kolik jich najdem? Nevím. Těch je tady málo, prej. No, To je nějaký tady vzácnej ten, kde ještě asi nikdo nebyl. Ty jsi to No. vzal, tu jednu tu esenci? mám no, jednu se. Jednu, jo? No, už dvě. No tak mi je hoď. Ne, tady ještě jsou dvě kytky, většinou. Tady jedna. A tady pod stolem druhá. A tam jsou dia. Tak jdeme tam dolů, no. Tady je máme hrát, pojď. Jumpnu to. Juj, jumping. Ty jsi dole? No, jsem. Já taky, ale kde? My se zase nenajdem, pro boha. Víš, že musíme ten hrát? No vidím, no. Tam. Dobře. Najdem se hned. Jsem na hradě. Ne, už ještě, já ještě ne. Volkři. Ne, volky, tak se Ranger. Takhle. Můží, spadní dolů. Já stavím si žebřík, vole. Už jsem v hradě. Už ho kýlím. Koho? Bose? A volkři tady jsou. Já vidím tvůj nick jenom. Hele, tady. Volker Archer. Ježiši, něco mě schodilo dolů. To vypadá jak Herobrine, ty vole. No, říkám, no, dobrý. Hele, kde seš? Kde já jsem? Jde do Stoj. tebe. No, tady seš. Ty krve tady. Hlavně mi dejte hexikalesence. Jo. Dochám za tebou, to je. A? Ty krásou. Ten meč tak trochu dává plošný damage, tak nevadí, no. Jo. Volker King. King? Hele, King. Okay, já ho takhle šikanuju. Tady strašně dlouho trvá, umřít, ale cítný. Ty taky cítný. Tak. Volker. To je krve tady, ne? To je krve, úplně krvavý boj. Hej, on má nějaký plášť. No má, no. On dia. To byl... To čorka. Já z něj nemám žádný věci. Máš? Fakt? No máš, já nemám ten Walker Sword jeho. A tady jsou Cooper, Irony a Tin. Potřebuju teda ty hexikalesence. Už jsem ti to hodil. Máš je ve druhém patře. Tam zůstali. Ty jsou kde? Jo. Tady jsou schody, když takhle nevadí. Jo. Tak. Jsou dole už jsou dole. Svině. Máme jich 13 a v batohu jich je... Kolik jich je v batohu? 4. Jo, máme 16 hexikalescencí, dobrý. To vyšlo. Takové žebřík, ne? Drbuce. Tvé, kde mám ten? Jo, stačí mi jeden krumpáč. Prostě jste položil žebřík, ale nevadí. Tady máš železný Ale boty. tady jsou věci. Potřebujeme ledr kvůli tomu tý vzbrnku pro mě. Tady.
To byl ten speciální. Dostal jsem z něho Iron Bow. Já jsem mě dostal iron boty. Zlato, železo, uhlí. Železo. A co ty? Nic. Týn jsem tam měl. Brata. Pojď do té druhé části. No. Tak, lidi, to je štěstí neskutečný. Prostě si vyrazíte na procházku a máte 16 exikal esencí, co by dub, vole. Je velká čestka v tím jídlo. Jo, počkej, po mně jdou ty hajzly. To zabíhne. Cípákové blbý. To mě mi nic neubrali, nevím, proč jsem se bál. No. Počkej, co to je za štít? Iron shit. Já hledám svoje jídlo. Počkej, koukám. Co tam mé oči vidí, jo? Další dungeon vedle, hned. Fakt jo. No. Já Pojď, tak nevidím problém. svoje, třeba bych, aby moje oči viděly nový den, aby moje oči viděly, vole, to moje jídlo. Kde Co ty seš? tam- Tamhle. Tady jsem. Jdu nahoru. Fajn. Je žebřík. To lidi, moje novíské Thieves Brnko, abych vám tak řekl, co je Thieves Brnko, no máte prostě speed up jak prase. Má úplně speedhack. Jo, všichni píšou, že máte speed hack, potom jim ukážete, co máte na sobě a hned říkají jo a jo vlastně. Já tu jdu jumpnout do toho druhého dungeonu. No. Hej, von ten dungeon, co levituje. Hej, Kde? počkej. Hned vedle nás nevidím žádný dungeon. Jo, vidím, tady takový ten hrad, přibližně. Tady je ten dvojitý hrad, ten jsme teďkom prolezli a tam je ten obří hrad, viď? Jo. Ale kudy, vole? Kolem takový věže, už napůl zničený. Počkej, co ty? Ty nech tam nechoď. Jsem blbec. Tady je. Ty jsi úplně slepej. A jo, vlastně. Teď bude na blbou stranu, ty. Ty scalebrnka jsou na nic, víte co? Jste normální v rychlosti, sice vám ty volkři z těch hradů neberou ani jo, ale pořád jako... Kdyby chtěli, tak vám nic neuberou, ale stejně jste moc pomalí. Pojď tady takhle k tomu Tam bratu. jsou archery, tak počkej, jdu na ty archery. Čum, co tady máme? Počkej, no máme to, je to tam hezký, ale já nemám šípy u sebe. Kde, odkud to po mně střílí? Z toho hradu, tady toho je. Je tenhle. Já jdu na ty stalkery. Stolky, to jsou volkři, ale nevadí. To samý. Počkej. Teď to našel gamer, tady ten hrad. Gamer jsme s tím Gogem. Aby to nebyl ten samý, vole. No? Jo. No. Jo, čum. Čum, vidíš? No to funguje ta vrata. Už ty vrata fungují. Kostěl, nebo to je kostěl, ne. Úplně jsem vyletěl do vzduchu. Co ty zkoušíš na mě? Ale tamhle ten jich zase king. Ten s tím pérem na hlavě a štítem v ruce, vole. Mám 30 level, 30. Bo to byl defender. Normálně, a tak tohle to nahoře, ty archery, ne? Ty archerové nahoře. A archery vám seru. Oni tady mají hlavně spavnery. Mi to přišlo jako spavnery. Jdu dovnitř, pryč. Já už tam jsem dávno. Dobrý. Oni Dobří, si mě vážně ty volkři ještě nevšimli, ty vole. teď jsou slepí. Já vím. Víte, Jsi šel tam dolů? tady mají sklep, no. Tady mají sklep a v tím schovávají nějaký chlast. Pojď dolů, pst. No.
Au. Což ty, sorry. Jaký pistony, co ty dělají? Co je ty Já vole, slyším já vůbec pistony. nic fakt nevidím. Protože ty teď byl to, ten creeper speciální, už dobrý. Počkej, options, Windows. Slyhej, proto tady slyším pistony. Ježišmarja, tak to Hej napůjde. parkour, hej parkour, tady je parkour. Čum, vidíš mě? Počkej. Tady jsem. On jenom fancy, jo, grafiku. Dej si fast. Jo. Nepojď. Počkej, já to mám laglý, trošku. Sakra, mě asi padne MCčko. Tak střihne. Počkejte. To je normálně, ty vole. Ani na plochu mi to nejde, ty krásu. Ale hejbe si, když to tady bouchnu. Ale už je to, už můžu dát. Už? Hej, co se děje? Nechci nic. Fuj, pryč s tím. Hej, nebouchej do mě. Se ani nehodíš, Já to pojď. musím nastavit. Aha. Options. Ještě já jsem dal disconnect. Dás no. Pak si skrý heslo, jo? Aha. Options. Video settings. Fancy. Ještě options. Dej si na fast. Ne, to pak seká jak prase. Ne, fast je lepší než fancy. No teď jo. Tiny far. Normal si dám. Oh. Normal je lepší než far, nebo ne? No, jo. A stejně hovno vidím. Jaký máš brightness? Módy. Tak to dej na bright, úplně naplno. Na druhou To pak stranu. bude sekat jak prase. Ale uvidíš se ve tmě. To se pěkně uvidíš. Ty vole, já to snad nenatočím nikdy. Tak si to dělej. Dobrý? No, dobrý. Se otoč, na druhou stranu, tady pode mnou. Dáme parkour, jo? Parkour kolo. Je parkour. A zapni video už. Můžeš. Já už jsem to dostřihnul. Už zatáčíš? Jo. A teď parkour. Dívej, jak to spadnu. Opět jsem to vyparkouroval. Taky. Já taky. Tady budou nějaký pasky, pozor. No, bouchnu tam ty jednička, no. Co tam bouchlo? To teda udělalo, že? Ty jedničko jenom. Au. Jen sorry. Defender. Nechám ho. Chudák. Kde je ten Defender? Tady u mě. Už není. No za tebou je. Dobrý. Čudlik, co to asi udělá? Nějaká pasta, ne další. Jo, Aha. ne, není pasta. Oh, Quiver, ten nemůže vzít. Protože je zabanovaný. Au. Jo, past byla, no. Past, Na co je Quiver? to je zabanovaný. Proč to byla pas? Co se tady děje? Spadl na tebe písek, tady z vrchu jak vidíš ty pistony nahoře. A proč je tam ten Quiver? Když to je Protože- zabanovaný. Protože, Bráno jako cheat. no, A co to dělalo? toto tady je ve videu, nechci moc říkat. A co to je Quiver? Co to dělá? Pojď! A nestarej se. A kde je ten boss? Já chci toho bossa. Bossáka chci. Jo no. Tady je. No konečně. Počkej, tady jsme byli nebo nebyli?
4 čistě. Dark Staff. Zlato. Já mám bumerang. Jo? Magic. Já Tak já si ho vemu, co to dělá. pojď ho šikanovat, dělej. Šikanu, hej. Já po něm házím ten, vole. Bumerang. Myslím si pohraj, já ho nechci. Čím si mám pohrát? S tím bossem, s tím bosákem. To je dobře. On je hrozně má velký protection, že? Anyway. Díky. Já si musím zase uklidit invent. Já už mám taky plnej, no. Tak a to je hotovo. Ty vole, já už mám úplně plno, ale... Však všude mám plno. Amitel je město neomezených možností. Co když si zaplaní Ragnarovou a vyrazíš na virtuální cestu? Tak, jak si spravil. Možná nic neuvidíte, za to se omlouvám, ale... Dej den, Darku. Jo. Máme celou dobu o tom přece mluvíš. Okay. Dobrý, dal jsem den. Water Essence. Pozor. Stříleč. Na dva hity, ne? Mám to kožený brnko. Co pak tady máme? Moje oko už zatím nic nevidí. Musím to najít. Tady máme tady zahrádka. Čau tady. Počkej. Tady jak letí šíp na tebe. Možná tě trefil. Au, ty se strefil. A já no. Pojď, nestřílej, ale pojď. Ej, proč mi to dalo vidre efekt? Protože mám na tím takové pěkné enchantík. A víš, tady máme farma je tady. Farma. Koukám. Jdem. Kam? Dál. Hele, Horse Fuchs. Proč nemůžu na toho Horse? Horse Black, no, musí si naplně ho nějak uchočit, nějak skrotit a pak. Large Heart. No. Když Dělej, pojď už někam do říti, tady odsaď. No, to je taky strašně laguje nijak, já tam můžu se ani hnout. Kam jdem? Dál. Hele, to jsou ty japonský třešně. Čekaj, dáme relok, jo? Cože? Relok. Jsi tu? Jo. Já už nemám sekiru do řiti. Já, to stačí, to pomůže, když si nám relognu ty lagy. Ty vole, já už mám žádnou sekiru. Pojď, jdem. Počkej, já hledám nějakou sekirku. Dělej. To je jedno. Kde seš? Dál jsem šel. Já teďkom plavu vodou. Já taky. Jsem u takový jezírka. U čeho? U takový jezírka. Fakt? No. Tak to nevím, kde seš. Já jsem u moře. Jak to nejde? Jak to nejde? Olejte Starbucks 8405. Ty jsi neudělal. Včera Za písničku, co to je? Minerály ve vodě mohou oslabovat vlasovou strukturu.
Masy? Jak jsme poticho. Dík. Jsme u vesnice. No. Počkej. David, na co ještě budeme čekat? Kde je ta zhulená ta? Já jsem ti říkala děkuji. Počkej chvíli. Tududu. Hledáme zhulenou. Zhulenou. Víte, co myslím? Nevíte, co myslím. No však vy víte. To kovárnu. Jestli tady nějakou mají. Tady jsou, co to je za chorsta fukse? Překáží. Villager je mrtev. Bů. Nevím, kde je Dark. No však počkáme na něj. No, tady máte Crystal Bow, jak střílí. No, tohle je Crystal Bow. Jdeme ho zabít. Kušmejt! Víš, kolik jsem do tebe vystřílel šípů, než jsem tě... Hodně, ne? Co? Hodně, je vidíme o sobě. A málem mě to zabilo, ten tvůj Thorns, ty vole. No. Jenom jedno. No. A já? Taky. Taky dobrý, no. Kolik máš toho, kolik máš... Poskočím.
Nic. Kolik máš sharpness? Co? Kolik máš sharpness na Ender Giant Sword? 5? Já mám Unbreaking 3, sharpness 5, knockback 2, looting 3, fire aspect 2. A mezi oči. Pss. Taky za 2. Hajzl. Házal jsem do tebe bumerangem, abych tě nezabil, aby ti to ubralo na jeden život. Počkat, ty už furt jdem. natáčeš ještě nebo ne? Jo, ještě natáčím. Hele, tamhle hexikal květinka. Čum, tady jsem. Už není. Co blbne, že tady je normální kytka, hej. Jaká? Žlutá. Ale já už jsem jí sebral, tu Já hexikal. vím. Tady byla, tady, Ale tady hele. nějaký sněžný biom. Tam bude nějaké pěkné hrabičky. Hej, pojď sem zpátky zase. Už nemůžu, už jsem dole. Už blbej. Tady jakoby u toho červeného Měřím stromu. tě, já si zrolknu. Lagy máš? No, lagy strašně, no. Jdeme plavat. Ale tamhle je Horse Fuchs. Jdeme trefit Horsta Fuchse. Ale já ho snad trefím toho Horsta. Jo, trefil jsem Horsta. Ej, prostě už nějaký pěkné dungeon. Hej, něco tam je, počkej. Něco, to je jenom nějaký domeček, nevím. Hele, já vidím tu vesnici. Shit, hej, na té sněžné planině mám v pohodě 40 FPS. Jsi na sněžný planině. No, už jsem, no. Portni nás na 101 000. Proč? Nebo ne, to je moc nebezpečný. Už jsme spadli přímo do lávy. Portni nás na 100 194. Proč? Protože Učíme, učíme? Oni jsou připálení. Vypadá. Ne, oni spadli moc dolů a moc se upekli. hej, portni nás na 100 213. Sto 213. Jo, A co tam? vidíš. A ty AZko? Nebo ty druhé jsou radnice AZko? Jo, to druhý je otazník. A co ti? No. A mě se bugla mapa. No, počkej. No, a to třetí je 100 094. Portní mě tam taky. A započíš sluchátka, mám tam ozvěnu. Sopka? Mhm. Ne. Portní mě. Já zkusím jiný souhrnice 200 000, zkusím, co tam bude. Voda. Cože voda? Hej. Jo, voda. Hej, tady je tam zimní biom. Tam možná budou dungeony nějaký pěkný. Hele, já vám ukážu přesně, v kterém baráčku jsme bydleli. Tady v tom. Portní se na 100 189. Přistaneš na střeše našeho baráku. Nebo takhle. Co? Jak? Hele, portní mě. Už seš na úmě. Fakt? No, teleporting. No už. No tady palma. Palma, what the f... Na druhou stranu.
fuck? Palma. A jo. Ale ti to nic neobralo, a mě taky ne. Rolníci, kdo pak vám dal hlas? Ne, rolníci, nebo jak to bylo? Já vím, jak to bylo. Rolníci, kdo pak vám dal hlas? Stromy, koule, rohlíčci, ožerem se zas. No dobrý, no. Rolníci. Rohlíci ne, fakt, jako. Cože? Rohlíci fakt ne. Jo, rolníci. Bylo z comebacku. Počkej, já napíšu, do chatu. Počkej, lomeno sej. Že? Jo. Takže jo. Jestli chceš. Radši ne. Radši se odhlásí. Cože? Ej, proč máš rýbaře? Proč si nedáš třeba kopáče nebo takový něco? Nevím. To... Asi sám ze sebou nebude závadit. Už jsem rybář a kopáč. Aha, tak no. Dělej, pojď event. Udělej ten event. Ačkej, tak ten nevasoval dvakrát. No jenom ty jej. Kde seš? Takhle už opouště, pomalu. Napiš, že teda bude ten event. Ale jaký bude event? Ta skákačka. To je co? Skákačka. A to je co? Tak dělej, tak mi tam portni. Ještě stalker. Hej, to je nějaký barák, takový iglu, ne? Tak mě tam portni, dělej. Tady někde bude past, ne? Jak to, že to tady může být takhle pěkný? Aha. Víš tu past? To je přece blbá past. Tam byl sníh jenom. Ej, vždycky musíš počítat se nějakou pastí. Že? Sakra. Co udělal špatnou tu cestičku. Ježiši, já už nemám bloky. Já si tam... Paní, ne, proč to chtěl bouchnout? Aha, to děláš. Dobrý, no. Jaký bumerang, jak jsem viděl, kolem mě letěl. Počkej, já už se píšu na kdo chce... Nevím. V závorce Tak když byly na Survival Games eventy, tak všichni jásali, že jsou eventy, ty vole. Teď konce po eventech ani neškytne na tomhle serveru, ty vole. Hej, už ukončíme toto video. Jo? Asi jo. Tak pojď sem. Že já se s váma loučím. Právě jste viděli začátek série ze hry Hexit s hráčem. A příště budeme mít normální vybavení. Ano, s hráčem Dark, a.k.a.
Luky 12 man, který právě dostal headu, ale tady jedno a spadnul úplně někam do říti, protože můj knockbackář je docela dost dobrý. Ale to je jedno, takže dobře dělej, už to ukončíme. Tak čau lidi. Takže čau a mějte se u dalšího videa. Spíš jenom věřím jen jasným Vám tak.